Naučná stezka léčivými havlickými bylinami v Rio Verde nás zavedla k palmě, která se jmenuje Aguaje, Mauritia flexuosa latinsky, v Brazílii známá jako Burity. Mauricie převislá, jak se tento strom z čeledi a rakovitých nazývá, vyhledává zamokřená stanoviště nebo blízkost vody, kde roste ve skupinách, tvoří takové háje zvané aguachal. Plodí velmi zdatně, z jednoho květenství se urodí až 40 kg malých vejcipodobných plodů, tmavě hnědočervené tvrdé slupky. Jedna dospělá palma takto dokáže urodit ročně mezi 100 až 200 kg plodů. Strom je jednou z nejvýznamnějších víceúčelových dřevin deštného lesa Jižní Ameriky. Svým majestátným tvarem a výškou dorůstající až 60 metrů vhodně zapadá do vyššího patra tropického deštného lesa. Plody jsou jedlé. Zde se můžeme podívat na detail plodů takto a jsou mezi domorodci oblíbené. Obsahují vedle vitamínu E také velké množství beta-karotenu, minerálů zastoupených především vápníkem, fosforem a železem, nenasycených mastných kyselin a také látky podobné ženským hormonům označované jako fytoestrogeny. Ty dokáží vytvarovat ženské tělo do dokonalé linie, jinými slovy řečeno uloží tuk do tělesných partí, kam patří, a zabrání jeho uložení na nesprávná místa, což indiánky dobře vědí a proto tyto plody pravidelně konzumují. Když se vrátíme ještě k tomu složení, tak obsah beta-karotenu, tedy prekurzoru vitamínu A, v plodu aguaje převyšuje obsah této látky v mrkvi 10násobně. Navíc díky přítomnosti lipidů dochází skvělým způsobem k adsorpci vitamínu v tenkém střevě, takže plod aguaje je velice efektivním zdrojem pro vitamínu A, který nevyžaduje pro dosažení dobré biologické dostupnosti žádnou další úpravu. Aguaje vzbuzovala a vzbuzuje pozornost odborníků již několik desítek let. Byla provedena celá řada studií, za všechny uveďme třeba brazilskou studii publikovanou v roce 1989 v American Journal of Clinical Nutrition. Ta popisuje odvrácení mírné xeroftalmie, což je vysychání rohovky a spojivky oka při nedostatku vitamínu a dále obnovení jaterních zásob vitamínu A u pozorované skupiny 44 brazilských dětí. Výsledky byly více než slibné a po dobu 20 dní došlo v podstatě k odvrácení té mírné xeroftalmie. Dalšími studiemi byly prokázány biologické aktivity antioxidační a chemoprotektivní, to znamená v podstatě prospěšný účinek proti nemocem přímo či nepřímo souvisejícím s oxidativním stresem. Také byla vykázána aktivita antiagregační a protitrombotická, tedy snižování usazování plaků v cévní stěně a tvorby trombů. Dále aktivita hypolipemická, tedy moderace správné hladiny tuku v krvi, a aktivita hypoglykemická, tedy regulace správné hladiny cukru v krvi. Vedle toho se jeví být plod potenciálním probiotikem a můžeme hovořit také o slibném a potenciálním dietetiku, protože nachází své uplatnění při mnoha redukčních dietách. V Brazílii se lisuje ze semen zastudena olej zvaný burity, který nachází také uplatnění v kosmetice. Vidíme tedy, že generacemi nabité empirické zkušenosti domorodců moderní věda veskrze potvrzuje a již chápeme, proč je domorodými indiány nazýván posvátným stromem života.